Čau mě halové, tady Sláva, vás vítám u dalšího dílu ze Slava Craftu memodované série. Tohle je 10. díl, takže tohle bude takovej i další video. A v dnešním díle bych chtěl postavit nějaký věci, takže začínáme tady, kde kopám? Cože? Jsme tady, kde kopeme, protože právě kopu tady andezit. Vy si možná říkáte, proč sakra kopu andezit. A to je ten důvod, protože se dneska postavíme tohle. Jeden z věcí, co chceme postavit. Come on, jail. Protože budeme potřebovat tohle a no. Mám toho už dva staky, skoro tři staky, což by celkem mělo stačit ještě doma to, ale tak já si radši natěžím toho trochu víc. Já se vám ozvu za chvíli, až to všechno dokopu. Tak jo lidi, dobré ráno za chvilku. A teď. Už dobré ráno, tak. Teďko jdeme vykraftit všechny tady ty compressed blbý irony. Teďko budeme mít double compressed iron, takže už máme jeden. Tak, teďko tady to všechno překraftíme. Ještě tohle. Tak a nějaký nám teda zbyly, což nevadí. Tak a teďko nám tady máme zbylý stony, ze kterých uděláme zbývající tohle. O, jak krásně nám to vyšlo. Oh. Tak jako další budeme potřebovat, kde pak to máme. Jeden flint, prosím. A jeden iron, prosím, a nechce se mi to vážně teďko střídit. Tak, já vím, že ho tady už mám, to jsem si všiml až potom, co jsem to vycraftil, ale lepší. Tohle sem dám, protože to tady nepotřebuju, jo, tak to dáme sem, však už je to jedno. Tam to dáme, v minulém díle, já jsem ani neřekl, co jsme sakra udělali v minulém díle. V minulém díle jsme si dodělali tady ten krumpáč, jo, co trvalo nám to dlouho, v minulém díle jsme byli asi trošku hned druhé, já už se to ani nepamatuju. Já už mám takovou krátkodobou paměť, já jsem dneska natočil asi kolik 4-5 dílů, já už nevím. Tak, teďko poslední věc, co budeme potřebovat, je vymilkovat poslední 4 obsidiány. Jo, tak na tady to budu muset vytáhnout můj diamantový krumpáč, protože tady to je sice toho dokáže vykopat víc, ale je to pomalejší, takže tak, lol, protože proč sakra ne, jak jinak by se to mělo jmenovat než lol. Tak jdeme tady vykopat 4 obsidiány, mezi tím se vás zeptám, jak se dneska máte, se dneska dobře, napište do komentářů, pokud se na tato video kouká určitý člověk jménem Vašek, tak napište do komentářů, že jsem Sigma, protože Vašek Švihovec je Sigma, ano, přesně tak. Tak, potřebujeme už jenom jeden obsidián a budeme se moct vytvořit, ani nevím, já budu upřímný, já vůbec ani nevím, co dáme vytvářet, jo. Mně se jenom líbí, jak vypadá ta ikonka a jak to zní. Tak, jdeme do, toho jsem nechtěl, jdeme domů, co tady hoří. Taky jste to tam viděli, to byla asi ta torčka, že ano. Blbá torčko. Tak, jdeme to vycraftit. Takže, takhle. A takhle. Tak, máme to. Jdeme se podívat, co to sakra vůbec je. Ukaž. Aha. Hustý. Proč ne? Počkej, cože? To je nějaký moc hustý, mi přijde. Tak asi vedle baráku něco. Preview, jak je to aha. Tak to jsem to nečekal, že to bude takhle velký. Aha. Tak jo. Tak kde by to mohlo být? Já nechci do nedru chodit nějak daleko, takže já myslím, že on je to takový píseční, takže já mám takový pocit, že tady by bylo úplně. Jo, a počkej, možná takhle. Jo. Ano, prosím. On to tady postavil. To je jedno, tady to stejně, já nevím, jestli jsem vám to říkal, já tady to stejně celý chci předělat na trávu. Tak jo. Máme tady nefunkční nether po. O, aha. Jo, takhle.
To je jako takový fake. Máme tam ale glowstone. Já to zničím a půjdu tam, protože to potřebuju. Ne, můžeme to vůbec nic. Jo, můžeme, však, proč by se sakra nemohli. Jo. Tak to je hustý. Jo, takže to je naše druhá taková věcička, kterou jsme postavili. Teďko bych si chtěl postavit fish pond, což double compressed dirt. To už tady jednou bylo. Máme tenhle krásný tuhle krásnou věc. Tak jo, uděláme. Jo, teďko tady uděláme novej. Jdeme zase těžit, já se vám ozvu, až získám všechny ty věci. Tak jo, lidi, jsme zpátky a já myslím, že už jsme měli dostatek hlíny, máme dva a tak tři čtvrtě staku. O můj bože, ale to je tak hezký. O můj bože, škoda, že máme barák až tady, víte co, postavíme potom nový barák, tady ten necháme, ale potom postavíme tam nový barák, aby jsme měli to. Ale to bude takový ten, to bude už, to bude, kde to je, tady, tohle. To potřebujeme třikrát tohle a tohle není ani, to potřebujeme zase ten compressed stone, ale není to double compressed stone, což je velmi dobře. Velmi dobře. Tak, teďko uděláme všechny tyhle kraviny. Tak. A tak. Uděláme dva double compressed. Tak zbylo nám něco. Tady dáme někam. Jo, tady jsme měli dokonce, no to je jedno. Takže to máme. Teďko rybu. Rybu jsme měli, ale já jsem ji uvařil, že jo. Hele, ještě jedna tady je. Jedna tady zbyla, přežila. Další tam byl prut, pokud se nepletu. Jo, prut. Sapling tady bude na 150 miliard procent sapling. A jestli tady nebude, tak jo, dobrý. Máš štěstí, hro. A sugarcane, ten nám roste stejně tady venku, takže tady si pro něho zajdeme, vyrost přesně jeden, přesně tolik, kolik potřebuju. Tak, a co to tady sakra plave? Aha. Hele, dostali jsme kejsku. Titanium helm. Helm. To zní hustě, helm. Cooked eel meal. What the fuck? Aha. Zajímavé. Cooked eel meal. Mně se to líbí, to se rýmuje. Cooked eel meal. Eel meal. Eel meal. Tak, teďko budeme potřebovat dva irony z jednoho důvodu. Jsou tady. Já vám ukážu hnedka proč. Tak, vezmeme menušky. Tak, trošku to tady postříhneme. Tak, dali jsme tomu trošku haircut. Tak. A teďko potřebujeme prut. Jo. No. Jo, dobrý, já už jsem se lek. Já už jsem se začal modlit. Tak. To už by mělo být všechno. Ne. Tohle nemusí být, tohle nesmí být. Jo, my nemáme ty dva kyblíky vlastně, že jo. Tady je jeden. A kde pak je ten druhej? Kde pak je? No nevím, uděláme novej, to je jedno. Tak, a už se zase stmívá. Cože? Lidi, přetočte si to video o 15 sekund a podívejte se nahoře na minimapu, tam bylo nějaký, tam bylo něco hrozně divného. Jo, by the way, 1.24. Spíme, more. Jestli mi to teďko napíše, že jsem měl zase nějaký divný sen. No dobrý, já už jsem se lek. Tak, jdeme si nabrat vodu. Hej. Jdeme si krásně nabrat vodu. Tak. Tak, já miluju tady ty poty. No tady ten portál je už k ničemu. To je, ale tady to je výhodnější, protože má to hezčí, větší, všechno, že jo. A potřebujete méně obsidiánu. Takže tohle ta nemůžeme.
jo, samozřejmě. Takže musíme ten prut použít. Wooden fishing. Ne, není tady. Samozřejmě, že je tady. Admin fishing, aha. Diamond fishing rod. Easy. Prostě dám, jo. Dává smysl, že jo. Jo, tak takhle se to takhle nadhazuje jenom pro fík. Tak jo, myšku mám za hlavou. A uvidíte, že dokážu chytit rybu s obouma rukama za hlavu, jo. Mám ruce v týl právě teď. Protože mám bezdrátovou myš, to dává smysl, doufám, že jste to pochopili. A teď už jenom musíme počkat. Jo, tak mě už to úplně nebaví. A už to jede, a už je to tak. Jsem to do prdele chytil. Ne. On je tady takový jeden mod, který nám to trošku bude komplikovat. Jo. No. Aspoň jednu rybu, pojď. Aspoň jednu normální rybu, pojď. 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 Připlav. A už plave. Teď by zase chytil nějakou debilitinu. Snapper. Jaha. Tak to, tohle ne. Aha, díky. Díky, já jsem ten mod už chtěl odstranit, ale ten mod je skvělý, takže bych ho nechtěl odstranit. Tak. Prefab. Tak. Udělal jsem něco špatně? Nebo něco takového? Víte co? To asi musí být konepu. Cože? Ne, to nechci, já nechci agáve, já chci to druhý. Sisav. Kde pak si? Přišel jsem si pro tebe, to tak. Rosluva vlastně, počkej. To je tebe ze srandy. Doufám. To je agáve a sisav. Co jde s tímhle? Ty můžeš jít už pryč. Počkej, možná tady udělat. Jo. Počkej, takhle. Ne, s tímhle zrovna to nejde. Takže, co je sakra tohle? Agave seed, a. Můžu dělat block of agave. To asi nebude, co? Vidíčky, tak si pojeme pro ten náš sisal. Uiii. Aka už je tady. A sisal, my ho máme celou dobu v inventáři, já jsem takový debil. A omlouvám se, my ho máme celou dobu v inventáři, já jsem inteligentní, že ano. Ach jo. Ale taky spotřebuju trošičku. Ne. Nesmím ho ale spotřebovávat moc. Ne, tohle už nesmím spotřebovat. Zavři, zap, no si myslím. Tak, skvělý. Jo, to jsem určitě chtěl. Jo, tak vy všichni jdete do díry. Nazdar. A myslel si o mě, co chceš. Ty tam jdeš taky. Tak. Byl projev. A no, uděláme si sticky nový, proč ne? Když jich už mám třeba 250 milionů někde. Tak. A. No jo, si myslím. Tak je, ukaž. Je to hezký. Ono nám to vytvoří jezírko, což je velmi dobrý. Tak jo. Kam pak to půjde? Určitě ne, počkej, udělat trávu. Preview. Jo, vypadá, počkej, to nějaký. Je to nějaký velký, hele. Ty
si myslím, no, ještě si mi tady uvařil maso, díky. Ti poděkuju, more. Tak. Ježiši, to je moc velký, mi přijde. Přijde vám to taky, že to je takový moc velký. Ježiši. To si děláš prdel. No dobrý. O můj bože, mně to přijde takový... Kam to udělá ten rybník? No, dáme to sem. Dáme build. Oho. Tak jo. To jsem to dal celkem hodně perfektně. Jo, to je hezký. Tak to se povedlo. A ještě mi to tady hodně pomohlo s tím. Takže díky moc. Tady to jsem stejně chtěl to, takže. Tohle není dobrý napísek. Ty se ke mně ani nepřibližuj. Já jsem 50 000 let nepoužil ani tady ten meč, on je úplně totiž k ničemu, ale na tady ty malý slimy to stačí. Jo. To jsme to je to, to je hezký. Tak jo, další věc, co postavíme, je... Co je to Welcome Center? Mě to zajímá, co to je ten Welcome Center, víte co? Pokud to nebude nějaký extrémně náročný, tak si to tady postavíme. Aby to tady už konečně vypadalo, že už je 10. díl a ne 3., že jo? Protože tady se toho moc nezmění. No, tady to už vypadá, začíná už to tady hezky vypadat. V příštím díle se přestěhujeme do nového baráku, který ještě natočím. To bude už asi tak 50. milionté díl, co dneska natočím, ale tak. Welcome center. Watchtower. Compress to. To se o sobě jako myslíš. Jail. Saloon. Nether Warehouse. Advanced Warehouse. Monster Masher. Jo. To už se mi dělat nechce. Kámo, co je bulldozer? Structure Bar, Advanced Horstay, Barn. Tak to se mi nechce dělat. Defense Bunker, Mineshaft Entrance. OK. Jo, to můžeme vzít jakýkoliv dřevo, aha. Ender Gateway. What? To byl triple compressed stone, no, to jsem ještě neviděl. Magic Temple? What? Greenhouse? Watchtower? Víte co, uděláme ten Watchtower. To není zas tak jako... Není to složitý, je to jenom... Jako... No... Otravný. Já to řeknu takhle. Je to otravný. Tady je compressed stone, ještě že toho jsem našel, to mi teď ulehčilo milion let. Ani ne. Ale jde se pec tohle zase. Jo, tady ani není čím pec, to už není možný. Tak, ty půjdeš hold sem, no. Můžu jako, můžu udělat to, ano, můj bože, děkuju. Tak jo. Villager houses. Cože chceme udělat? Watchtower, jo. Takže kolik sakra toho budeme muset vytěžit, jo? 81 krát 9 krát Ježiši Kriste, ach jo. OK, takže budeme muset vykopat, já to nechci říct. 5 staků. No. 5 staků, no. Hold, s tím nic neudělám, ale já mám takovou věc. Já mám takovou zkratku.
Jmenuje se to Iron Reaver. Pokud nevíte, co tady to je, tak já vám to následně ukážu. A akorát musím mít něco. Hlínu, ano, přesně. Kdo tady právě fláknul dveřma? No to je jedno. Kopání. Tak. A teďko musíme najít, kde je ten, kde jsem sakra kopal ten diorit. Tady to tak by, ne, tady jsem kopal. Oh můj bože. To je komplikovaný. Tady ne. Tady to taky není. Tak to muselo být tudy někde. Já se v tom už ztrácím hodně jistě. A ne pomalu. Nebylo to tady? Ne, nebylo to tady. Možná, ne. Ne. O můj bože. Byl jsem tady. To si ještě pamatuju. Počkej, já tady vidím něco, kde jsem obří těžil. To bude prostě tady, takhle, já se tam normálně dokopu. Natáčím vůbec. Jo, já si myslím, že to mám střihlý. Jo, tak. A teďko jsem, jo, tady. Tak jo, koukujte. Jo, tak to mi to teda pomohlo. Jo, to jsem se tím pomohl. No tak já jdu kopat, no. Tak jo lidi, asi po 10 minutách těžení, už to tady mám, už jsem rozbil diamantový krumpáš, což samozřejmě nevadí, jdeme domů. Samozřejmě, že je noc, co se dalo čekat. Jdeme spinkat. Jo, jestli budu mít zase nějaký divný sen, jako asi před dvouma dílama, nebo kdy to bylo, minulý díl, před dvouma dílama, nevím. Oh, to je krásný výhled na tamto, ale. Tak, že se kraftit. Tak. Tu už máme jeden. Čeko další. Další. Tak můžeme udělat tady to. Tak. Počkej. Tak. Tak můžeme udělat ještě jeden. Můžeme udělat dva. Tak máme čtyři. A teďko už jenom potřebujeme to. Takže jsem toho nakopal trochu víc, ale to je jedno. Watchtower. Ukaž, jak to vypadá. Jo, to je hezký. Black, proč ne? Jak je to velký? Jo, tak to je velký. Tak jo, kam pak to půjde? Postaví to? Jo, postaví to. Postaví to trávu, takže co byste řekli na to, že to postavíme přímo tady? Ukaž. Ano. Ano, přesně tak. Tak. Tak se mi to líbí. Tady. Tohle zadělám. Bych potřeboval něco, aby to automaticky zadělávalo. A to tady asi nebude nic takového, co? No to je jedno, tak tady doplníme tím, co máme. Tím, co to půjde. Tak a jdeme se do toho podívat. A mluvím se, že byl teď kostrych. Jdeme se sem teda podívat. Dobře. Je tady česka, ve které samozřejmě nic není. Ale to není podstatný, tam si něco můžeme dát. Tak tady budeme začínat video, tady to je takový hezký místečko. Jo. Protože já už bych to tady stejně chtěl ukončit. Takže... Jo, já trošku to zvětším, ale aby to tady bylo jako vidět. A jo, já teda doufám, že se vám toto video líbilo, no se mi teda dát like, brzdět, sašenka bradu a uvidíme se u dalšího videa. Čau. More.